Třetím kolem pokračoval na 18. jamkovém hřišti Valašského golfového klubu letošní ročník Valašského poháru. Seriál pěti turnajů startoval hned při zahájení sezóny v dubnu a poslední finálový bude koncem září. Pohár se hraje čtvrtým rokem a jeho popularita roste. Je otevřený, takže na něm mohou startovat registrovaní hráči i naprostí amatéři. Valašský pohár je určený pro všechny nadšené golfisty. Je to nejenom pro naše členy klubu, ale i pro hráče z okolí, nebo často to hrávají i lidé, co jsou třeba teď na dovolené, tak si přijdou turnaj zahrát. Takže pro všechny, kteří mají rádi golf a chtějí si zasoutěžit. Tomu jsou přizpůsobena i pravidla soutěže. Je vypsáno několik kategorií, tak aby si dobře zahráli všichni přihlášení. Je tam i o celkového vítěze této série s tím, že počítá se to takovým zvláštním způsobem, kterému rozumí každý golfista, kdy může zlepšovat své skóre na každém turnaji, na každé odehrané jamce. Po třech turnajích je v čele absolutního pořadí Jaroslav Zahradník. Druhý se stejným počtem úderů je pak Vladimír Fárek. Těsně za nimi jen o jediný úder horší jsou na třetím a čtvrtém místě Richard Podešva a Ondřej Vybíhal. Do celkového pořadí ale mohou ještě zasáhnout hráči, kteří nemají odehraný plný počet turnajů. Ten příští je na programu sobotu 20. srpna.